nějak počítám. Vy Pražany rezeň. Nástrojem, který stále mě připomíná bicí soustavu, je pan Camilo Kale. Chlapec, který hraje na kontrabas, ale lépe ovládá basu piv, se jmenuje pan Jan Poščipunek. Mnoha člověkem, který původně býval naším kapelníkem, ale nyní se stal především naším předtančitelem. Je to totiž nejlepší tanečník twistu na světě, pan Jiří Kučerovský.